videa. Dneska tu jsem s Babišákem a panem mistrem letadel, jo. Chvilky na letadlo. Panem mistrem letadel. Tak jdeme na. Jedeme na tedy na server. Komu superský byďáček. Superský byťáček, ano. Já nevím, natáčíme na... Ty jsem jako se pojmenoval Eruniska, jo? A ty se pojmenoval Masatý steak. Já tě takhle pojmenuji v Robloxu, přejmenuji. Kámo, snědl motor od letadla, chápete? Motor od letadla. Vytisni motor od letadla. Ne. Já budu tady na začátku. Dejte, že ty podílí recepty. Jenom to vysvětlím, a vy budete... Já jsem tady dobrý na tohle. Já budu... Takže Eruniska ví, jak se to hraje. Víte, jak se to hraje? Já nevím. Já jsem to hrál. Já nevím. Tady je kůra. Jo, já už vím o té hře něco. Prostě pokud to bude anomálie, pokud je bude... Je to anomálie? Jo, pokud to bude anomálie. Co to je anomálie, tak musíme zavřít. Za mnou Dedy, kámo musíš jít za mnou Dedy. No, kde tady posedy? Ještě chvilku. To mám už jak phone, že jo? Já vám budu posílat tady nějaký zákazník. A pokud je to... Jo, třeba ví. A teďka, zkus ho operovat. Ano. A to mě bude bavit. Přichází vám mistr Okurka. To je docela easy na pochopení. No, ale ono to pak bude těžší. Třeba Room 8 je to nejtěžší, jo? No, když to... Teďka, vidíš, co tam je, jo? No. Je tam herbs. A teďka musíš jít ven a tady mu to dát. Já nechci dostat jumpscare. A tady mu to vzít. Ale čekej, já mu to dám, jo. Ale tady pak musíš to vzít a já mu to dám. Takže chápeš to? Asi jo, trochu, no, chápu. Já to budu pomáhat 1 až 5. A až se odemknou ty těžký, tak já budu dělat ty těžký, tady bude ještě 6 až 8 Okay. room a teďka já jdu operovat tady tohle, ok? Kamu? Chcete vidět mým tady na začátku? Tady je normálně kafíčko, No. Kafíčka. Tak jdeme dělat to. Ale tady je fakt kafíčko, koukej. Kde je kafíčko? Počkej. Spawnu kafíčko na tom. Já nevím. Kafíčko. Kam je to? Co to je, kámo? To je nějaký uchylák. Já tam nechci toho uchyláka. Kafíčko. No. Ten nám dá výplatu. Ten nám dá výplatu, ten uchylák. Ten nás bude uchylávat. To je galantní jelen. Kámo, může tam přestat dávat ten cap? Já to nečtu. Já to nebudu číst škrabe jako prasa. Já to taky nebudu číst, ale já to čtu normálně. Tady jsou kamery, koukni. Já nebudu koukat na kamery, tam bude jumpscare, já jsem to viděl. No neboj se. Je to jumpscare stres, sama. Kolik až tam bude jumpscare, tak rychle. Jo, tak tomu zavřete. Ten, to je. Nechoďte ven, tam je jumpscare. Já nevím, kde jste. Já jsem mrtvý. Ne, zavři mu. Já jsem ho zavřel. Tam byl černá figura normálně zatím. A ona mi jumpscare. Můžu otevřít. A odejde už. Už tohle ten má divný oči. Ten má v pohodě. To nevypadá v pohodě. Je v pohodě. Já nevím, kde jste. Kafíčko a nebuď. Pij kafíčko. Já nevím, kde jste. Kde jste?
Kde jste? Je to kafíčku tam. A kde jste? Jedu za tebou ti pomáhat. Jo, takže teďka jde do jaký? Popívám, mám kafíčko normální. Room 5, takže běž do room 5. Já bych šel. Nezavírej ty, uchyláci. Budu. No. Pekárno. Dobrý den, já jsem tady. Stěpán, pekárna. Kde jsi tady? Kámo, já nevím. Ne, glitchuje se, vypal. A nedívej se nahoru, to ti dává pak pryč ten mozek, ten sanity. A ty jsi mi řekl, nekoukej se nahoru, a já prostě kouknu se nahoru, ne. Jdeme to Já udělat. jsem si koukl nahoru. Ale u tebe tam nic. Jo, tak teďka zkus ty a přines termo. Co je termo? To je masturban, teda, pardon. Ty jsem neřekl. Co je termo? Pekárna. Co je termo? Pekárno. Vem tu věc, je tady na tomhle, display. Ano, a dej mu to. Jo, já to dám tomu bebečkovi a já mu dám do držky. Ano, pekárno. Kolik máte sanity? Pojď sem. Já se kouknu nahoru. Vem si maple syrup. Já se koukl nahoru, ne. A vem si maple syrup. Co je maple syrup? Tohle? Syrup. A drž ho. Pojď sem a běž tam. No, sekeral. Co? Co se stalo? Operuj ho na 4, já ho vemu, neboj se. Mám kamaráda. No nic. Kamarád, ty péro. On je na Kde jsi? Kámo, kde jsi? Já tady vidím jenom babišáka Herunicku. Táto, můžeš operovat? Počkej, já operuju, ale on ten týpek, on nechce nic, ten blbeček. Ty běž operovat tento druhýho. Tak mám operovat já? Ne, ať Hrunička je na recepci. Jo, já mu dám tady ten mastič. Pekárno nějaké mastič. Jo, dám to dole. Počkej. Pekárno? No. Já mu dám Jakože to mi dole. to obírá sanity. Kokřina. Jo, tady to. Medíček, kadíček. Zase kafíčko. Mým kafíčko. Rekord. To jsem Koukej na kafíčko. Jestli jsem cool feku. Koukej, co mám feku. Kafíčko. Kafíčka. Jo. Co to je? Ne, nechci. Tam je pekárna. Kamo. Ne, já se budu koukat dolů, nechci jumpscare žádnej. Já se budu koukat nahoru. Já se taky budu koukat nahoru. To je nejlepší. Ne, bacha, tady, koukejte, jděte, pojďte tady. Pojďte tady, jak jsem já teďko. Medosky do fanty. Chcete vidět jeho obličej, tak pojďte ke mně. Jo, on vypadá jak nějaký slušný. No, tak tomu se zavřete. Dobrý, proč máte otevřený dveře, on by to normálně prolavil. Ne, já bych tady je černý parchant, koukej. No, tomu vente, ten je v pohodě, on není anomálně, on je v pohodě. Tomu operujte. A když se bude glitchovat?
Ne, to chápeš, že to je, on je v pohodě. On je anomálie, ale on je hovná anomálie. Chápu. A že lidi si, já bych mu zálež, a se toho boješ. A já mám kou. A já mám kou. A já mám kou. A mám kou. Já mám kou. Coca-Cola, čupa. Jděte, room 5. Tak já jdu do roomu 5, ok, jedu operovat. OK. Můžu být, nebo já budu operovat. A já budu... Anomálie, velký oči. Tak to není anomálie. On se na mě kouká, ten uchylák, černej. Ne, pojďte tady. To je nějaký... Jo, to je anomálie, dobrý. Tady Žasklen, boucha. Tady Žasklen. Tomu zavři. Počkejte tady. Ale když k němu půjdeš normálně, to by to jumpscare, ne? Ignoruj ho! Ne, nedělej to. Dobře. Ale ty nemůžeš dát kávu, já mu podám kávu. Kdo otevírá? Kámo, tak ty si dáte komu podáš kávu? Jo, já musím zavřít. Ne, no čau. Dělej to zavřetnu. Pekárno, operuj v té klece. Nejdu nikam, čau. OK. Jdu do jailu. OK. Yes? Já jdu na něj, pekárny. Kafí? OK, co A vám chce? to děláte, jo? Tady děláte pekáčky, jo? Co chce týpe? OK. Koukej. Jo. Co potřeba? Já mu to přinesu. Ne, já. To se děje. On umřel. Kdo umřel? My jsme mu dali totiž oba dva metky. My jsme mu dali Já za to nemůžu, já jsem říkal, že mu dám metky, ale on tam přišel a on mu dal taky metky. Pomoz. Ironičko, ty běž dělat, tomu zavři. Dobrý, ne. On je v pohodě. On je hrozně seriózní vrah. Dobrý. Tam mu tečte, ne? Pindourek, masťáček. Mě sere tady tenhle, jak tady sedí. Mě tady tenhle ten. Ten už je mrtvej. Ten už je mrtvej ze stole. Pokud tohle videjko bude nejdůležitější v mém životě. Já se kouknu jestli tak ten je normální, jo. Tak já být na recepci? Ne, jo, tak jo. Ne, tak já budu chodit na recepci. My je zabijeme. Víte, co já budu dělat? Takže já budu dělat, vy budete dělat 1 až 5 to rooms a já budu dělat rooms 6 až 8, protože to je hodně těžký. A ještě recepci k tomu budu dělat, jestli co to. Ok, číslo. Ještě to. Kam, ale my se budeme dohodovat. Jde někdo do room 1. Já jdu do room 1. Ne, já. Podni se nahoru. Jestli mu dáš kolu, tak Tady máš kou. Podívej se nahoru. Ty se koudí nahoru. Ty se koukni nahoru, vidíš, co tam je nahoře? Já tam vidím nějakýho červený obličej nahoře. Na to se nekoukejte. Ty nás zabijeme sanity. Medkit? Koukej se nahoru, ještě nemáme. Nebudu. Kamo, bacha. Kamo, kámoš. Eruničko, přines mu maple mu přines. Ne, já tady dělám nějakého jednoho ještě. Jo, tak dobrý, já ho udělám. Oše, já ho udělám. On je easy.
Medicín? Já nevím, kde je medicína, já nevím, kde je medicína. Ale nepokakejte to. Kde je medicína? Medicína je tady. Pomoc! Ne, pomoc! On je anomálie, chápeš? Kde je anomálie? Ten týpek, kterýho jsem operoval. Co to je? Kdo to udělal? Já, Máme taser, my nemáme taser! já jsem ho operoval. Kámo, to děláte. To Kde je mapla syrup? Matla syrup. Já mu přinesu taky matla syrup. On tam okamžere normálně. Ty vole, Čekejte. tak ho zabijte nějak. No, mapla syrup? Mapla syrup. Normálně mu píšnu Do péra. Kámo, Teda já co? mám pořád chuť koukat nahoru. Tak se koukni nahoru takhle. Koukni se nahoru v tady tomhle jedna místnosti. Koukni se tam nahoru. A koukni se tam nahoru. Ne, ty se tam koukneš. Ty se tam prosím koukni. Ne, ty. Je tam obličej velký jako kráva. Room 2. Já jdu na room Já tady 2. operuju nějakýho paděta. Já jdu na room 2. OK. Yes, je to. Thank you, doktor. Já jdu na room 2. Proč mi přijde, že to je anomálie? Protože je to anomálie. Jestli to bude anomálie, tak nevíš, co se s ním stane. Já jsem se... anomálie, běž se operovat. Já ho operuju. Já operuju. Nechte mě. I to je můj. A tady je to secret. On tady má to secret. OK. Room 6 jdu já. Jestli chcete. Jo. A já jdu tady. Dělejte sekci teďka, Jeroničko. Na chvilku, já jdu do room 6. OK. Jestli tady na mě vybavuje nějaký... OK, tohle mu mám přinést. OK. A pojďme to... On jakože umře. Vy jste mu určitě dali oba dva něco. Já jsem ho zabil. Já jsem ho zabil kolou. Ty vole. Já jsem debil. Proč to děláš, Štěpáne, pořád? Já nevím. Já jsem tam omylem dal kolů. Nic nedělej, jestli to nevíš. Já jsem tam dal omylem kolů. Coca-Cola je tupá. Já mám tam tu masíčku. Kámo, to Ty tam děláte nějaký miminka. Co je tohle? Kámo. Doktor je zarajmen, kámo, ale to nám dá málo peněz, doktor. No dá. Málo peněz. Tak jdu dělat recepci teďka. OK. Počkej. Doktor. Ještě tam mají všechny to secret. Doktor přišel. Jestli ten cápek chcípne a jsme prknu. A to nám říkám. A to končí tomu. Štěpán mu dá deodorant klidně. Už mám. Jo, dám. Štěpáne, vytav na ně, to je deodorant. Jo, dám. Počkej, kolik mi dá? Kámo, to mi dal mega málo. Kritikal. Já mu dám. Kafíčko. Best Brazil guy. Kafíčko. Víte, že se nikam nedostane. Měl píčko. Víte, že se nikam tím ho nedostane. Tak já budu recepci, dobrý. Běžte na to. Běžte se připravit. My potřebujeme číslo. Dobrý? Já to A budu nebo my dělat. můžeme jít table a to číslo se nám ukáže. Číslo... Room 2. Já tam jdu. Padni vole. Podívej se nahoru, co tam je. Kolik máte sanity? 57. Tak pojďte si pro kávu. Jo, no tak to je brzy zabírám. Já nemám nic. Jo, tak si koukni, co tady vytvořil. Já jdu tady...
Já jdu to léčit, já jdu léčit. Tady je slime. Kámo, pojďte si něco Lidi, omlouvám se, pokud tohle video bude hodinový. To bude moje první video v historii, nejdůležitější. Snad. Kámo, Kámo, dobrý, v pohodě. co potřebuje? Kokain, teda pardon. Jaký číslo já potřebuju? On potřebuje kravičku zelenou. Tady někde bude obličej na zdi. Room 5. Já tam jdu. Počkej. Já dělám room 2. Kam ale room 5 je nějaká velká. OK. Co když mu tomu dám Coca-Colu? Coca-Cola bez puba, tak umře. Je to Coca-Cola, je to pár. Jo, ne, pomoc! Co se tam děje? Ne, kámo, ne. Hej, Sabíku, pomoz tam trochu. On ke mně jde. Ne, ty kříkláku, já ho nekousej ho. Počkej, já mu něco dělám. Nekousej. Ne, Já mu něco dělám. nekousej. Já mu něco... Room 7. Když se někdo dělá v recepci, já jdu sem na room 7. A já jdu... Jdeme dělat recepci. Pekárnu. A co se s tím monstrem? Tady, jak tady se jí? Coca-Cola bez puba. Já jsem provedl, tak tam... Jo, já jsem se podíval nahoru a vidím tam černou figuru. Já neumím dělat to. Recepce, ale to je jedno. Dělej, no, ale musíš klikat. A jestli to bude anomálie, tak zavři. To není anomálie. To není anomálie. Není. Jo. Jděte na room... Počkej, ještě nevím. Room 2. Jděte na room 2. Lidičky. Lidičky, room 2. Kámo. No nic. No nic. Room 7. No nic. Mně se to asi típlo. Počkej, já jim napíšu. Kámo. Kámo, tak jo, jdeme jim to zvednout, počkej. Protože mě to trochu... Mě to odpojilo z hovoru. Doufám, že mě to neodpojí. Ne, ono mě to odpojilo. Ta kravina. Že jo?
No jasně, Jaká kravina, kámo, takže my jsme tady sami normálně. no jste. Tak já budu, tak já... Nevadí, tak to zkusíme dokončit. Ale podle mě za chvilku chcípne další pacient. Můžu operovat? Lidi, já si myslím, lidi, že Ale tady to... nechoď do room 8, nechoď do room 8. V room 8 je to extrémně těžké. Lidi, já si myslím, že Ale já si tam kouknu, co to, jak to tam vypadá. by tohle video mohlo skončit. Když to neuděláš dost rychle, tak cápeš chcípne. 3, dobrý, to je dobrý, no. Že tohle video by mohlo skončit a pokud chcete i part 2, protože... Ne, tady je monster, sakra, tady je monster, tady je monster, tady je monster, tady je monster, tady je monster. Pokud chcete part 2, tak napište do komentáře. Samiku, tady je monster u mě, on